Solčák, vítejte u Android Manie díl 6, dneska si ukážeme hru Touchgreen BMX, jak vidíte, tak mám nové logo, tady tohle, děkuji jeho tvůrci a můžete zajít na mou fanpage, dát like, jmenuje se Solčák fanpage na Facebooku. Takže naší hrou dnešní je Touchgreen BMX, to je vlastně hra, kde jste BMX a jak slyšíte Touchgreen, tak se ovládá, že dáte tady a tak to zatáčíte a tak to děláte tail whip, báro, potom když to takto přesmíknete, to se za chvilku dozvíte. Ne. Ježiši, já jsem debil. Já jsem takovej debil. Omlouvám se vám. Pohnitý kravina. Tak to zapneme znova, já jsem si nechtěně dal buynout celou verzi. To nevadí. Takže. Konečně se nám to normálně načte a ukážeme si hru. Tak, hra se nám už načítá. A jdeme. Tak, jak vidíte, tak hru skoro vůbec neumím. Teď to nějak úplně megálně podělám. Tak ne, no. Zkusíme triple backflip. Zase nic. Tak, to je asi tak všechno ze hry. Ještě si teda ukážeme tady jeden skok, který jsem si pro vás připravil osobně. Viděli jste? Tak ještě jeden. Tento jsem si taky osobně připravil. Ne, tento jsem si osobně připravil pro vás. Teď sledujte, čučte se na to. Viděli jste? Tak se jezdí ve bzenci. Tak a to je asi všechno ze hry. Takže zdar.